Jak jsem tak čet komiksy s Bladem, protože když už se o něm chystá ten film, tak by bylo fajn udělat i video, že jo? Narazil jsem na tuhle týmovku s Wolverinem. No a protože ve videu o Bladeovi na tenhle cool komiks s nádhernou kresbou nebude čas, tak si zaslouží svoje vlastní video. Než se ale dostaneme k tomu super cool zabíjení upířích mutantů, je čas, abych vám řekl o něčem, co je možná ještě víc cool. Ano, mám samozřejmě na mysli sponzora dnešního videa. Raid Shadow Legends. Raid Shadow Legends je nejambicioznější RPG hra na mobilní telefony roku 2019 a dá se srovnávat snad jenom s největšíma hrama na počítač nebo konzole. Obsahuje všechno, co byste od RPGčka čekali. Solidní příběh, spoustu hrdinů, který můžete sbírat, levelovat, customizovat a vybavit nejrůznějším vybavením, který se taky dá upgradeovat. Raid si už stáhlo přes 10 milionů lidí a na Google Play má víc než 200 tisíc recenzí a skoro perfektní skóre. Můj nejoblíbenější hrdina je určitě Kálek, protože jeho skill Hellraiser dokáže vypnout skoro celou jednotku nepřátel, když ho trochu vylevlujete. No a co vás překvapí asi nejvíc, tahle hra je úplně zadarmo, takže neváhejte a klikněte na můj link v popisku nebo připnutém komentáři a stáhněte si Raid na Android nebo iOS úplně zdarma a k tomu získejte 50 000 stříbra a epického šampiona zdarma v rámci jejich programu pro nový hráče. Navíc taky získáte každý den prvních 90 dnů odměnu jenom za to, že hru zapnete. Super cool. A teď zpátky ke komiksu Blade vs. Wolverine. Celý příběh začíná před x lety v Madripooru, což je další z fiktivních zemí Marvelu, stejně jako třeba Wakanda. Madripoor můžete najít v Asii a nachází se kousek od Singapuru. Údajně byl inspirován asijskou kulturou, ale jak vidíte, tu si tady moc neprohlídneme, protože Blade s Wolverinem se tu potkali během pronásledování jisté skupiny upírů, která Wolverinově kámočce unesla dceru a Bladeovi... No, Bladeovi stačí to, že jsou to upíři na to, aby dostal obrovskou touhu prohlídnout si jejich orgány zevnitř. Tahle dvojka teda vyřídí všechny členy Creedu, jak si tahle skupina říká, na který narazej a následně si opečou pár marshmallowů nad jejich hořící základnou, což je ultimátní badass flex. Nevážně, vemte si, jak moc jistý si musíte být svojí výhrou, když si do boje místo nějaký extra zbraně nebo jinýho gíru vezmete pytel marshmallowů. Každopádně následně se přesuneme o 6 měsíců do budoucnosti a abyste nebyli zmatený, protože Kidrov mi na mém subredditu včera konečně vysvětlil, že děcka koukají na super trendy víc než na mě, kvůli tomu, že vysvětluje i věci jako kámen je tvrdý a podobně. Takže na začátku nám řekli, že celá tahle událost se odehrála už před spoustou let a teď jsme se přesunuli o 6 měsíců do budoucnosti, což znamená, že jsme pořád pěknou řádku let v minulosti. Wow, jak zajímavé. Nicméně je to důležitý kvůli tomu, že Wolverine je v tomhle komiksu pořád člen týmu X-Force a ještě není člen X-Menů, takže tak. No a X-Force ho poslalo, aby sundal jistou Dragones, což je mutantka, která se přidala k frontě pro osvobození mutantů, což je teroristická organizace, která chce nastolit dominanci mutantů na zemi. Čili Wolverine najde Dragones, zkusí jí sundat, ale nečekaně se ukáže, že z téhle mutantky někdo udělal upírku. Takže Wolverine ji nabodne na kůl a následně najde záhadnou bedínku v jejich věcech, na který jsou symboly Creedu. Blade ve stejnou dobu pronásleduje německýho upíra hraběte von Stadta a dočká se podobného překvapení jako Logan. Stadt totiž umí střílet laser z očí. A abych pokračoval ve vysvětlování věcí, které všichni stejně chápou, to není něco, co by normální upíři uměli, jak šokující. Nicméně svítící oči nemůžou zastavit někoho, jako je Blade. Upřímně divím se, že si v tom laseru jenom neopek nějaký další marshmallowny, čili nejdřív překvapí hraběte menší bombou a následně si všimne, že pan Stadt, bože já nechápu, jak to jméno číst, na sobě má, vyrbl prosím, znamení Creedu. Pan hrabě mu pak vysvětlí, že jeho příchod byl předurčen a Creed vlastně tehdy Blade s Wolverinem vůbec nevyhladili a následně se rozpadne během svítání. protože upíři nesnáší denní světlo a Blade se nerozpadne, protože je to upír jenom napůl a zároveň je to napůl člověk, takže má všechny síly upíru a žádný z jejich slabostí. Málem jsem se zapomněl a nevysvětlil tuhle tu naprosto jasnou věc. Super trendy má mnohem těžší práci, než jsem si myslel. Wolverine následně vezme krabičku, kterou našel za doktorem Strangem, protože on je jakožto Sorcerer Supreme tak trochu expert na začarované věci a dozví se od něj, že Creed uctívají nějakýho Vakrise, který by měl být jejich mesiáš a jakýsi proroctví říká, že jednoho dne tenhle jejich mesiáš sjednotí veškerý upírský rody do jediný velký armády. Což se samozřejmě Wolverinovi nelíbí. No a tahle krabička by měla obsahovat něco jako návod na to, jak tohle Varkise zabít. Čili doktor otevře krabičku a vevnitř je piktogram Wolverina, který vypadá, jako by bojoval s Bladem. Miovelku a Blade mezitím vyslýchá Desmonda, což je tenhle týpek, který vypadá jako typický SoundCloud rapper. A Blade se od něj už dřív dozvěděl nějaký informace o Creedu, ale jak to vypadá, tak si toho tady Desmond docela dost nechal pro sebe. No a jedna z těch nových informací je, že podle legendy Creedu má přijít Varkis, což už jsme věděli, ale Blade dostane i jednu novou informaci, a to sice, že Varkis by měl být mutant, takže Creed momentálně mění spoustu mutantů na upíry. Wolverine i Blade se teda vydají do Belize, což je skutečně existující stát ve Střední Americe a samozřejmě, že když se tam potkají, začnou spolu bojovat, protože Wolverine viděl tam ten piktogram, dioráma, cokoliv a myslí si, že Blade je Varkis. A Blade zase slyšel o tom, že Varkis má být mutant a myslí si, že je to Wolverine. Nicméně tohle nedorozumění se potom, co se vzájemně skoro zabijou, vysvětlí a pak se jako na zavolanou ukáže skutečný Varkis, který vypadá na chlup stejně jako Logan. Samozřejmě to není žádná náhoda. Creed před 6 měsíci z Wolverina usekli pěkně velký kus masa, který zůstal v jejich základně, no a následně z něj s pomocí magie nechali vyrůst tohohle týpka, který je teda něco jako Wolverinův klon. Samozřejmě do toho se přiřítí i zbylí členové Creedu a Wolverine s Bladem je relativně snadno vyříděj. Oba si myslí, že mají v podstatě všechnu práci za sebou, ale pak Varkis zregeneruje, protože healing faktor, který má Wolverine, on jako jeho klon ho má taky a spolu s upíří regenerací je tohle z toho opravdu OP. Čili Blade i Wolverine se do něj pustí znovu, ale nebojujou spolu a tak dostanou trošku na prdel. A pak konečně Loganovi dojde, že je potřeba, aby na Varkise zaútočili najednou, stejně jako to bylo na tom piktogramu, který našel v krabičce od Dragones. A tak do Varky se zakrojejí oba najednou a ejhle, ono to funguje. Následně samozřejmě spálí i tenhle chrám Creedu na popel a Wolverine si postěžuje, že Blade tentokrát nepřines žádný marshmallowny a je konec. To je bylo všechno k tomuhle z tomu komiksu, ale mám pro vás ještě jednu důležitou poznámku. Prosím vás, já si tady nedělám srandu ze Super Trendyho, dělám si srandu z jeho diváků. Zrovna tak jako minule jsem si nedělal srandu ze Super Trendyho, když jsem mluvil o tom, že Star Wars teorie ohledně toho, že Palpatine je Anakinův otec, je mnohem lepší než většina Marvel teorií. Dělal jsem si srandu z lidí, co vymýšlejí teorie ohledně Marvel filmů. Ne ze Super Trendyho, který v životě nevymyslel žádnou teorii. Takže tak, Super Trendy si zaslouží veškerý můj respekt a já bych si v životě nedovolil si z toho člověka dělat srandu. Každopádně to by bylo všechno k tomuhle z tomu videu. Speciální díky veškerým mým MVP patronům i vám ostatním za sledování a samozřejmě existují čudlíky, jako je like, jako je dislike, pokud jste divák Super Trendyho a dostali jste hrozivý hate v tomhle tom videu, neváhejte použít dislike, to bych vám radil. Samozřejmě komentáře, odběr a podobné věci taky můžete dát a to už by bylo všechno. Díky moc za sledování a někdy příště.